Team of the Year kartu chce peknout každý hráč v EA FC 24. No mně se to pochopitelně nepodařilo, ale řekl jsem si, že přece jenom bych chtěl všechny vidět. A to udělám pomocí draftu. Ve hře samozřejmě najdeme 12 fotbalistů, kteří byli oceněni tady tímto titulem a touhle kartou. Haaland, Mbappé, Messi, Bellingham, Rodri, De Bruyne, Hernandez, Van Dijk, Ruben Dias, Frimpong a Alisson. A jako poslední byl zvolen Cristiano Ronaldo jako 12. hráč. Ovšem v tomhle ročníku máme nově i ženské karty. Hansenovou, Kérovou a Smithovou, ve středové řadě Bonmati, Puteas, Oberdorf, Karčaoli, Bright, Renan, Battle je obrana a do brány se dostala Irpsová a jako 12. hráčka Popová z Německa. No a já mám dneska 15 draftů na to, abych všechny tyhle ty karty našel. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, jsem Vojta a vítám vás u videa, které se hodně blíží tomu, které jste nedávno mohli vidět a proto bych byl i pro něj rád za 3000 lajků, protože dneska chci najít v draftech všechny to ty karty. A budeme doufat, že hned na začátku se nám tu objeví třeba... nikdo, nevadí. Budeme doufat, že se nám tady objeví nějaká a hned první tady je, je to Cristiano Ronaldo, hned v prvním draftu nám padnul. Tak to jsem rád, že začínáme tímhle tím skvělým útočníkem. Uvidíme, jestli na SOZ se nám tu něco objeví, ale tam si nejsem jistý těch karet, myslím, že tam možná ani žádná přímo na tuhle pozici není. Za to SZ-ka, SDZ-ka se tam pochopitelně nacházejí a nějakou bych si tady klidně přál rovnou. Máme tady Bruyneho, ale já bych ho trošku v jiné formě chtěl, takže tebe brát nebudem. Co třeba takový Rodri, ten by se tady nechtěl ukázat, jo, 3 goldpiky po sobě, to není úplně radost hnedka na začátku. Levý obránce, no modrou jsem chtěl vidět, ale ne Rauma. S.O. zase nic. Van Dijk ale zase v té klasické formě, proč nám nemůže padnout v Team of the Year. Druhý pokus, kámo, pojď, dej ho tam. A jenom nominý Kim In-jae. Že by někdo doprava, doprava? Ale no tak. Tak základní sestava pouze Cristiano Ronaldo, ale alespoň toho jednoho hráče na draft fakt potřebujeme. Tak doufáme, že přijde ještě jeden. Irpsová, máme tady druhého hráče Team of the Year, že průměr máme na tenhle draft svým způsobem splněný. My bychom ale samozřejmě potřebovali, aby ještě něco přišlo. Třeba takový Petit vypadá krásně, to nemohl padnout, když jsem sbíral ikony. Kéž by něco přišlo, kéž by ještě něco přiletělo, jedna toty karta navíc by nám opravdu ulehčila náš postup v tomhletom videu. Poslední pick tohohle draftu, nic tu nemáme, ale každopádně, jak jsem říkal, 2 Team of the Year karty hned na začátku, to se hodí, to je dobrý průměr, který potřebujeme udržet a doufám, že budeme pokračovat stejně úspěšně v druhém draftu. Nemá vlastně žádný význam brát formace, kde je SOZ, protože tím se připravujeme o možnost, že nám tam padne hned do základní sestavy. Co na začátku? No Ronaldinho je fajn. Proč ne, ale já bych potřeboval spíš modrou. Modrou barvičku bych chtěl vidět. No to Haalanda klidně, ale v jiné formě. Pojď. Ne, zlaté piky na střed nechceme. Mateu se sice chceme, ale ne takhle. Pojď, pravá strana, nic. SDZ, ale ne. Ty jo, ale tohle je jako zlatý draft, nebo co to je? Tady je polovina piků jako byly fakt jako zlaté. Plus tam maximálně byla jedna karta zamotaná. Tady nám padl na úžasný Van Nistelrooy. No tak, je tady Virgil van Dijk. Výtečně dočkali jsme se dalšího, takže v druhém draftu tady máme Virgila van Dijka. Třetí toty karta do naší sbírky. A kdyby se k němu chtěl ještě přidat někdo na lavičku, byl bych velice šťastný. Oh yes, Popová. Máme tady další Team of the Year kartu. Zatím nám se tady objevují jak muži, tak ženy naprosto vyrovnaně. OK, takže i v druhém draftu splníme průměr, což je super. Tohle tak potřebujeme. Potřebujeme v každém draftu prostě získat 2 ty karty. Třetí draft, tady se podíváme, co nám to nabízí za formace. Já bych možná i uvítal nějakou z 5 obránci, protože bych tam potřeboval toho right wing backa, kde je právě Frimpong. A taky samozřejmě čím víc obránců, tím pro nás lepší. Zkusíme třeba tuhletu řadu s 3 SZ-kama. Kámo, Kérovou potřebuju, ale ne takhle. Na levé křídlo, že by... No to ne. Budeme zase chodit do zlatých draftů, nebudeme, je tady Hansenová, výtečně. Tak se mi to líbí. A rovnou tady dej Kevina. No tak. Tak co na levého beka, kdyby ten Hernandez ne, je tady Karčaoui. Dámy jedou teda, protože tohle už je 4. fotbalistka z Team of the Year, co nám padla. Zatím držíme ten skvělý průměr 2 toty karty na jeden draft, což je super. Ještě by to chtělo přidat někoho do obrany. Tady to nebude bohužel. Ještě golman nám ale samozřejmě může padnout. Alisson je tam. Takhle by se mi to líbilo. Golmany máme vyřešené, ty už nemusíme řešit vůbec. Takže předpokládám, že nám teď budou padat oba každý draft. Poslední pick 3. draftu a nic. Modrá, ale Alvarez. Víte, jak se to říká? Risk je zisk.
A proto tady po kapitánovi zkusím jednu šílenost. My zkusíme, jestli nám EA nedoplní něco, co my potřebujeme. Pojďme na to. Pojď, dej tam nějakou toty kartu, já ti věřím. Ne, no tak EA, prosím. Yes, je tam Lionel Messi! Dobře, nemáme tady ten průměr, ale na tenhle ten risk jsem spoléhal, že nám tam doplní aspoň něco a je tady Leošek. Takže přeci jenom nám sem vletěla jedna Team of the Year karta, což jsme přesně potřebovali. Sice to jde už lehce pod ten potřebný průměr, každopádně Leo Messi nám sem padnul. No, 4-5-1 mi přijde rozumná, vzhledem k počtu obránců a vzhledem k počtu střední zálohy, kde nám pořád toho chybí ještě hodně, protože záložníci ne a ne přijít, co Haaland, třeba na hrod Mbappé, tu je ale ne v té verzi, kterou my bychom si přáli. No, těch krajních hráčů tam tolik není, to navíc už Hemovou máme. A myslím si, že kraje zálohy už nám vlastně nemůžou tím pádem nic přinést. Ale na tu střední zálohu, no tak. Nebo aspoň ten Hernandez, mi přišlo, že padá docela často, padla Karčaují, kterou už máme. Okej, no tak v základní sestavě asi budeme mít smůlu. Já jsem to říkal, že nám teď bude ten Alisson padat pořád. Ale prosím, levý back, pravý back, po druhé Karčaují v jednom draftu, no tak. Modrá je dobrá, už je to tak, ale ne dobrá, když je to Valverde. Já potřebuju jinou draftovou věc, kámo, takové úžasné věci ti sem padají, když to nemáš v plánu hrát, že jo? Ale nepadá ti tam to, co ty vlastně potřebuješ, po čem toužíš? Tak tady to vypadá špatně, tady to vypadá bledě, že poprvé asi si z draftu neodneseme ani jednu kartu, kterou jsme potřebovali sebrat. Poslední dvě šance, ještě třeba bude tady něco, ale bojím se, že ty poslední piky to nikdy nezachrání. Nikdy. První draft, který nám nic nepřinesl, a to je samozřejmě problém. Po 5 draftech máme těchto karet 8 a my vlastně musíme strojnásobit tenhle ten počet, abychom to celé zvládli, což se bojím, že bude velice těžké, ale budu se o to snažit. Stejně jako minule jsem pár draftů postavil mimo kameru. V 6. se hned objevil Frimpong, 7. byl naopak mrtvý a nebylo tam nic, 8. přinesl Toty Bellinghama a 9. dokonce dva hráče, a to Brightovou a následně i levého beka Hernandéze. 10. draft už se ale nepovedl a mě už pak zbývalo jenom 5 dalších pokusů. Tak jak vidíte, po 10 draftech nám toho chybí ještě opravdu hodně. Byl by zázrak, aby se nám to celé podařilo, stejně ale posledních 5 poskládám a budu doufat, že se tam ještě alespoň něco objeví. Hlavně co mě jako překvapuje je, že jsme v podstatě nedostali žádné útočníky, jo? Když se na to podívám, tak skoro žádní hrotoví útočníci nám nepadali, nebo jako prostě do útoku z těchto tykaret, tak v podstatě nic. A to je třeba to, co mě hodně mrzí, protože jsem doufal, že aspoň ten Mbappé nebo Haaland nám sem prostě musí vletět. Nebo třeba Kérová, ale zase je to jen a jen ta klasická karta nebo nějaká jiná, když už se nám tady objeví. Ale prostě Team of the Year, takový Ronaldo, to by šlo, ale já bych chtěl toho Haalanda. Prostě stejně jako u Ikon, když jsem skládal tenhle ten draft, tak se de facto pořád objevují jedny a ty samé. Prostě málo kdy vám nabídne hra něco nového, co prostě příliš nepadá. Bohužel ten drop rate prostě není evidentně náhodný, ale je upravený, jak jsme se o tom bavili. Chybí nám třeba Rodri, chybí nám v podstatě spousta obránců a pořád vidíte, že nám to nabízí to samé. Byl bych rád alespoň za jednu další kartu v draftu, no, jako nebylo by to zlé. Ona battle, yes, okay. Ale tak jsem rád, že alespoň jednu kartu jsme v tomhletom draftu získali, zbývají nám 4 drafty, ve kterých bychom museli získat 11 hráčů a hráček, což se nám teda určitě nepodaří pozbírat, ale já bych byl rád alespoň ještě za někoho, kdyby se nám tady ukázal fakt prostě Haaland. Mbappé, to neexistuje? Neexistuje. Hoši, tak toto je krásný pick, jenomže tady jsou 3 hráči z Team of the Year v jednom picku a my všechny máme. Poslední 3 picky v 12. draftu a myslím si, že tady jsme dopískali, protože tohle už je obvyklé, že tady na těch posledních 3 rezervách nedostanete nikdy nic. No dobře, no Krajv tady byl, ale zase bohužel neúspěšný draft, ale tam ty 3 toty karty v jednom picku a nic? Mně se prostě nechce věřit, že nám to ani jednu tu kartu prostě nedá. Strašně mi to přijde nepravděpodobné, že prostě za 15 draftu by ti ani jednou nepřišel to ty útočník. Jaký ne, jako do základu nám tady nepadl snad ani jednou, možná hned na začátku ten Ronaldo někde, ale jako to je všechno, jinak prostě ti útočníci jakoby neexistovali. Na tu střední zálohu nám to dá vždycky gold pick, přitom tam nám chybí Puteas, Rodri, Bonmati, Oberdorf, nemáme skoro nic, to samé útok, prostě jediné, co nám fakt padá, je obrana. No super, Bruyne je výborný teď v goldu.
Jako věřil jsem, že aspoň ten mužský tým prostě poskládáme, protože tam ty karty prostě jsem si říkal, jo, to bude padat často, ale já nevím, jestli je to tím, kolik těch karet v té hře už je, že to prostě kvůli tomu nepadá, ale mně to přijde nepravděpodobné, že by to fakt ovlivňovalo až tak, že by nám prostě neměly padat to ty karty vůbec. Nebo tak, jak říkám, oni padají, ale padají pořád dokola ty stejný. A třeba nám jednou padl Bellingham a toho jsem od té doby fakt neviděl, jo. Tady prostě třeba Frimpong, to je de facto každý draft, od té doby, co nám padl samozřejmě. Karča vypadá skoro po každé, ale nahrod jako kdokoliv prostě ne. Teď jsem mluvil o tom Bellinghamovi, tak nám ho to dá a zničilo tady Lamkelzeho to. Poslední dva ve 13. draftu a tady určitě nic nebude. Co? Že jo? No jo. No že by už něco? Ne. Tady zkusím ty dva hrotě. Konečně, tyjo, ale to už vypadalo dobře na začátku s tím Salahem, potom Vini a ještě Mbappé, máme dalšího. 14. draft aspoň něco přidal, teď tam dát vedle toho Haalanda, tak normálně vyskočím do stropu, bohužel ne. Ale to bereme, to jako musíme brát pozitivně, že nám tady vůbec něco ještě padlo. Fakt jsem ale nečekal, že ti Mbappé v toty verzi padne až tyjo po 14. draftech. Pojďme se jaké krásné výběry jinak jako tady, ale ten střed zálohy je třeba fakt úplně mrtvý. Co ten Rodri? Tři ikony, ale Rodri prostě ne. Kane, ty vole, v nomini, už jsem se chtěl radovat, když jsem viděl hrotový útočník a pak, až jsem si všiml obličeje. No, co to zase je? Poslední tři piky, ze kterých obvykle není nikdy nic, je tady sice Leviašina Makelele. Tak to uvidím poprvé, teď jsem skladal asi 50 draftů za tento týden a vidím poprvé Makeleleho. A poslední pick tohohle draftu je zase bezvýsledný, výborně tedy, ale aspoň ten Mbappé. A aspoň trošku jsme rozšířili sbírku před posledním draftem, kde vezmeme zase 4-1-2-1-2, kde třeba ještě se nám poštěstí. Haalanda, kámo, chci, ale ne tohoto. Tady to aspoň poskládám teda seriózně, ten poslední draft, ať máme nějaký pořádný, ať to vypadá aspoň hezky. Kámo, Kurto a nahrod je tutovka. Proč jsem si vzal tím pádem Messiho, nejsem já blbej, tam nedává vůbec žádnou chem, že jo. Kámo, Bonmati je přesně to, co potřebuju, ale potřebuju v toty verzi. Tak tady bude teď ta toty Bonmati, hoši, o cože je tady? Ne, on tam je jako pěkný Rodri, no, zase seš tady, ale jinak než tě potřebuju. Teď bys mohl, co? Jej se, zase Frimpong, o cože nám na pravého beka zase padne Frimpong, no tak tady ne. Tak co, bude poslední draft aspoň trošku ještě úspěšný? Frimpong nám jsem samozřejmě zase padl, ale v jiné formě, ale ty karty prostě ne a ne. Tohle byl zřejmě nadlidský úkol, myslím si, že i kdybych skládal dalších 15 draftů, že to možná neposkládám, protože fakt některé ty karty se vůbec nenabízejí, maximálně vám to nabídne tak jednu, dvě toty karty za celý ten jako pick. A to je samozřejmě velice málo. Dobře, tak ještě poslední Aitana Bonmati. Alespoň trochu jsme si vylepšili ještě skóre. To bylo pěkný, aspoň něco ještě na oživení tohohle videa. Tímhle končí náš 15. draft tady se slečnou Bonmati, kterou jsem klidně hodím do základu, ať tam aspoň září. Draft jinak vypadá docela pěkně, ale nepřinesl nám to, co jsme chtěli. 9 hráčů z Team of the Year jsme nezískali, mezi muži Haalanda, Bruyneho, Rodriho, ani Rubena Díjaše a mezi ženami nám chyběla Kérová, Smithová, Puteas, Oberdorf a také Renardová. Takže evidentně nepadají moc ti útočníci, ten zbytek se nám tady střídal docela pravidelně, Frimpong podle mě padal skoro pořád. Možná kdybych skládal dalších 15 draftů, že se tam nějakým způsobem naskládají, ale to by byla příliš velká oběť pro tohleto video. Já i tak doufám, že se vám líbilo, pokud dejte like, určitě navrhněte, co dalšího bychom mohli takhle v draftech hledat. A já se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.